Dobrý den, vážení diváci, vítám vás z Pet TV. Nacházíme se na místě, kde v letošním roce v září proběhne Pet Akademie. A tady na tom místě se zeptáme účastníků, co na Pet Akademii hledají, proč sem přijeli. Dobrý den, pane doktore, vítejte na Pet Akademii. Děkuji. Co vás k nám na Pet Akademii přivádí? No, poslední dobou ke mně na ordinaci chodí lidi a povídají o Pet Akademii, že to má být v září na Sázavě, tak jsem se přijel podívat, jak to tady bude a co všechno se tady ty lidi doví. Dobrý den. Dobrý den. Máme tady podnikatele z oblasti průmyslově vyráběné potravy. Zeptáme se ho, co na Pet Akademii pohledává, proč k nám přijel. Pro dlouhodobý růst naší společnosti je naprosto kritická účast všech našich spolupracovníků na Pet Academii. Povídejte, co vás k nám přivádí. No vidíte, holky mě začaly hrozně slintat, tak já jsem přijel, abych se dozvěděl, jak je krmit, aby ty tolik neslintali. Výborně, tak to jste tady správně. Mezi účastníky jsme objevili reportérku z časopisu Mazlíček a chovatelku z Kanady. Pokusíme se je vyrušit z jejich rozhovorů. Dobrý den, dámy, můžu vás vyrušit? A zeptat se vás, co vás k nám přivádí? Samozrejme. Na Pet Akadémiu prichádzam zo zvedavosti, dozvedieť sa rôzne zaujímavé informácie, aby sme boli schopní odpovedať našim čitateľom časopisu Mazlíček a taktiež hľadať inšpiráciu pre rôzne články do nášho časopisu. What about you? Okay. Well, actually, I heard about the Pet Care Academy all the way in Canada, so from what I've heard, it's a global event, so what I'm looking forward to is actually I'm going to get to know a lot of more information about dogs and cats, which will help me in my business as a breeder. Thank you. Těšíme se na vás!